musíme vrací. Když mlčím, tak mu přemýšlím, ale jako zvy. Jako každý má se zvy, a to nejenom ty zvy. Zvy jsou to cíně od jak živa, který chce. Cím sám cíle, se sám odjača, trefy přes ty zvy. Chtěl jsem takovou, když už mám, chtěl jsem na novou, už mám dvě. Chtěl jsem teď už taky, jak bude, představ se to rýsuje. Není sny, tak mi chodil jako dělo bez duše. Cítil bych se jako vylentel bez kuše. Jednoduše řečeno bych neměl motivaci. Možná bych si našel jinou zábavu a práci. Jako malý kluk jsem stíval, že budu lékař, dentista, architekt, voják, jako vlastně balista. A někdo se nezměnilo, proto teď slyšíš tohle. Dělá prvně se, co bez skutečnosti umíme. Bylo mi 15 let, spačka na kazete, hybu tvoje underground. Starý kazeťák šum, dost vám upadá. Stal se mi sen, který se opakoval jeden čas. Den co den, který mi se každá žen, že na podiu jsem. Světa show, sláva, sex, nevěřím, že to zažije. Že vyjde CD, a dále pokračuje. Jdem si za svým stem, dostali jsme se až sem. Hez je to jen sem, tak si přejmu, ať se mi nedobere. Mým vám krásné sny, který umím léta. Noční mura, hodíme s tureckou, ale my nebudu zůříkat. Spocený se proberu, svou povinu obejmu. Nenadpozírám sám, když je nezíký, tak jdu snu. Ráno stanu, strčí trčák, no chcá, musím se prát. Muselo se mi plno zdat, když vidím tady na tohle stát. Už se těším, až půjdu spát, podařím se do říše snů. Tak není se jiné nožně, já pracuju do další dnů. Jako malý dítě, malý kluk, co vydeš tam na sídlišti. Vlastní vlastní sny, teď má jiný, jaký budou příští. Pamatuju na tu dobu, s tím, že stojím na podiu. Začnu vydělávat, co si dá hrát album ve studiu. Časy se změnily a z místu se staly činy. Máme skupinu a všechno, co jsem si přál, jsem plejný. Když vím, že nemůžu mít, co tu dávno není. Co to jsem si zkušel, že splnit každý přání. Ale i sen, o kterýho si jen kruček malý. Tím může zmizet, vypadit se jak ranní rosa z trávy. Nebo zjistí, že jen pozdě, že jsi starý. Moc si začít dřív, teď už to není tak snadný. Každý z nás si zkusen, bez pár kvíce se. Ten hodně vzdělí slovy, ani nenapíšu ven. Už vím, co chci, jsem trpělivý. Tomu, abych se půdlával. Co to bylo, co to bylo? Žáby, že lehké si zvykat, za to až to z těžké si odvyká. Vím, jaké to je, naplno života užívat, bolestí tím slepě milovat. Nic není myšlen, že to omezí, že vychází, dokud člověk nenarazí. Když si něco stane, tak se stane všechno, ale všechny chyby udělám jen jednou. Když není něco tak, jak má být, tak vím, jak to napravit. Vím, jaké to je, zkrátka na pohled. Postavit na vlastní paty, postarat se o sebe a vydělat ty platy. Mění se u práce, chodit do práce, škola za sebou, na stranech za smáce. Už vím, jak je to bejt smutný, život je krásný, občas umí bejt nutný. Všichni jsme něčím jedinečný, učíme se na umět věci, co si byly neskuteční. Že tam vím, že život není nekonečný, proto jsem za každou chvíli vděčný. Já vím, jak je to bejt sám, a když ne, tak se zeptám, nebo zkusím, ale jsou věci, na který nemám, snažím se pochopit, tvárně hledám. Se mluvilo, řeči cizí. Víš, co znamená jedně? Co? Jako to vědět, zkušenosti
se ti dělí mnohem víc, než kdyby si si jakoukoliv učit mezi dvečení výstup bylo, když se to kurva učili víc, když se zase vyplatí, vyslechnou panu zimu, tak jsem schopil hlavu udělat kompromis, to právě nejednat za to vem si v srdci, ale nikdy nesmím zapomenout na svůj rukopis. Je tady někdo? Jistě slyším, je tady někdo? Zdravím vás všechny, dneska večer v Ústí nad Labem, v klubu Cirkus. Jste na koncertu kapely... Borex! Která tady křtí CDčko, nejen slova? Které je rozbalené? Rozbalíme CDčko a pokřtíme ho všichni. A pokřtíme ho? Já jsem vždycky byl na to rozbalování kondomu špatný. Takže... Jak dlouho jste kluci tohle CDčko točili? Ale trvalo to, jako ty věci jsme nahrávali, nebo takhle, vymýšleli a dělali hudbu tak rok. No a to nahrávání, pak nějaký master mix trvalo asi. Ale nahrát, nám to trvalo na studiu 5 dnů. Přesně, nahraný jsme jako hlasy jsme měli za 5 dnů, takže to byl takový maraton. Maraton, no. Takže už tady máme CDčko, já si tady tipnu cigaretku někde. Houstery, dej nám to muziku do úplně, dej nám to muziku do úplně. Já jsem hrozně upřímný člověk, jo. Já jsem tady kluky viděl, byla to před kapela Kavakama. Byl jsem tady na koncertu a vůbec se mi to nelíbilo. A dneska musím říct, že se mi to trošku líbilo. Ty beaty šly nahoru vohodně, jako ty beaty jsou dobrý. Ty beaty jsou dobrý a ty rapy jsou lepší. A já přeju klukům, ať se tohle CDčko dostane za hranice tohohle kraje, oblasti. A ať to někoho osloví, jako nás tady. A je nějaký koncert mimo Ústecký kraj. A z kluku je cítit velká energie, takže ať máte pořád a ať je šlape. Takže tohleto je CDčko skupiny Konex a jmenuje se Nejen slova.